Takže všechny vás vítám u dalšího videa z kanálu Matanoj, já jsem Matanoj a tohle je poslední letošní halloweenský speciál. Teď před natáčením mě napadlo, že bych to mohl dělat jak Simpsonovi, jak mají ty čarodějnické díly a vždycky všechny ty tři krátké videa dát do jednoho velkého a vydávat to třeba 1. října nebo jako takovou rekapitulaci loňského roku, ale bylo by to takový blbý recyklování a musel bych to něčím ozvláštnit, aby to stálo za to. Takže jo, místo toho jsem udělal playlist pro Straší jen, kde budou všechny tyhle speciály a bude to vždycky na konci videa, v popisku a tak dále. Mohl bych to i promovat na stránce svého kanálu, tuhle sérii, protože Halloween hodně mám rád, tak toho jste si asi všimli. Což je škoda, že tady u nás se to tak nehrotí. Tady máme akorát začátkem listopadu dušičky, což je spíš takový teda den truchlení. Bych až řekl, jak jste na tom vy se slavením, nebo zajímáte se o to nějak? Jo, řekl jsem si, že tohle video povedu v trochu zajímavějším duchu, protože to poslední jsem celkem odflákl, takže jsem udělal na poslední chvíli. No hele, já si pro vás dneska připravil příběh o tom, jak mě creepypasty zničily dětství, nebo jak mě spíš změnili pohled na svět, takže si to nějaký rozebereme. Já to asi nebudu zdržovat a rovnou to střehnu na to video. Jo, já ho teprve teďka pojdu dělat, takže vlastně nevím, co vás čeká ještě. A vlastně tak nějak doufám, že to do toho 21. stihnu nahrát a se stříhat. No, to bude ještě větší sranda. Ej. Dobrý, střih. Když jsem byl malej, byl jsem hrozný strašpitel. Bál jsem se plyšáků, vždycky jsem měl pocit, že mě sledují, když spím. Bál jsem se tmy. Bál jsem se vždycky, když jsem byl sám doma. Byl jsem paranoidní a když jsem slyšel zvuky kroků a skřipot, který klidně mohli přicházet z jiných bytů v domě, já jsem byl přesvědčen, že přichází z vedlejšího pokoje. Byl tedy zázrakem, když jsem se asi kolem roku 2012 začal zajímat o takzvané creepypasty. Mimochodem, rok 2012 byl ten rok, kdy měl údajně být konec světa. Ano, i z toho jsem měl hrůzu. Creepypasty vychází z copypast, copy and paste. Přijde vám zpráva, vy ji skopírujete a pošlete dál. Toto byly většinou zprávy typu, jestli tuhle zprávu nerozešleš mezi dalších 15 lidí, tak do týdne umřeš. Asi si dovedete představit, co jsem hned udělal, když mi něco takového přišlo. Creepypasty jsou tedy jakési příběhy a povídky, které se šíří internetem a jejich účelem je čtenáře vyděsit. Mezi nejznámější může spadat třeba Jeff the Killer, Ben Drowned, Smile Dog nebo Slenderman. Dobře. Slenderman se spíš šíří v podobě fotek, ale taky se sem řadí. Samozřejmě všechny tyto příběhy jsou vymyšlené a často ne moc psychicky stabilními lidmi a proto to tak vypadá. Existuje ale hodně kvalitních creepypast, které stojí za přečtení. O těch ale toto video asi úplně nebude. Dnes jsem si pro vás totiž připravil creepypasty, které ve mně něco zachovaly. I přesto, že nebyly skutečný, já si tenkrát myslel, že jsou. A ukázali mi tak stránku světa, kterou jsem do té doby neznal. Tu temnou, brutální a bezcitnou. Protože jsem byl malej a začátečník, poslouchal jsem creepypasty založené na pohádkách. Mimochodem, nečetl jsem je, poslouchal jsem je od místní legendy Stay Stayka z kanálu Kata Murlock, nebo tak nějak. Pokud jste to ovšem už nepochopili. Tou první, kterou jsem kdy slyšel, byla opuštěno Disneym. Hlavní protagonista příběhu se vydá do opuštěného Disneylandu, konkrétně do Mauglího paláce, kde se setká s paranormálními jevy a s ikonickým myšákem Mickeym. Při průzkumu maskérny, kde si fotí a rozebírá obleky, vypadne z masky kačera Donalda Lepka. Toto hezky ukazuje korupci ve společnosti Disney, to jak se nestarají o své zaměstnance a klidně nechají zemřít v obleku, které pak schovají a jejich těla v nich ponechají rozkladu, samozřejmě v rámci toho příběhu. Hned na to se jeden z obleků v místnosti zvedne ze země. Je to Mickey Mouse, jen ne takový, jak ho známe, je ve fotonegativních barvách. Ten, kdo je v tom obleku, se zeptá hlavního protagonisty, jestli chce vidět, jak si sundá hlavu. A v zápětí si i s maskou urve a začne z něj cákat žlutá krev. Hlavní protagonista pak odtud uteče. Cestou běží kolem nápisů na zdech, kde dřív bylo napsáno opuštěno Disneym, nyní tam stojí opuštěno Bohem. Což jsem na této creepypastě miloval, bylo to, jak vše bylo zahaleno záhadou.
Nikdo neví jistě, kdo byl v tom obleku, proč byl fotonegativní a hlavně bylo to, co z něj stříkalo, opravdu krev, protože obrácená barva od červené není žlutá. Také mě děsil ten koncept korupce, záhady a temnoty skryté za něčím, co měla být jen dětská show. A to je asi taky důvod, proč jsem se pak začal zajímat o hry, jako je Five Nights at Freddy's, Bendy and the Ink Machine a podobně. Další creepypasty se nesou v trošku podobném duchu. Mám tady tohle ježka v kleci. Tadle blbost mě drží od toho, abych dělal na tohle video. No, první pasta je za náma. Já k tomu asi nemám moc co říct, snad jenom, že možná vám to nepřijde asi moc zajímavý, nebo už ji asi znáte dlouho a neděsí vás, ale mě jako malýho to dost poznamenalo. A to tajemno a ta tématika opuštěných zábavních parků, prostě míst, který byl dřív barevný a plný dětí, jsou teď komplet prázdný a zničený. To mi přijde hrozně cool a depresivní. A mimochodem ta pasta má další asi 3 pokračování a je to reálně zajímavý. Jsem o tom někde viděl video, ho dám si do popisku, pokud si vzpomenu. Když tak mi to připomeňte. A já to tady stříhám a jdeme na další creepy, spoopy, copypasty. Jedná se o údajně ztracenou epizodu z první série Simpsonových, kterou napsal sám Matt Groening. Ten si tenkrát procházel zvláštním obdobím. Prý se neustále vztekal, byl morbidní a to se odrazilo i do té epizody. Simpsonové v ní jdou na výlet, nastoupí do letadla a když začne vzlétat, Bart rozbije okno a vypadne z letadla ven. Matt prý chtěl udělat seriál více realistický a smrt jedné z hlavních postav by proto byla ideální. Z toho důvodu byla taky Bartova mrtvola v této epizodě ne pěkně a do detailu vyobrazena. Epizoda pak pokračovala u Simpsonových doma, kde rodina seděla v kuchyni u stolu a v kuse brečela. Pláč zněl uvěřitelně, možná až moc, a obraz se čím dál více deformoval. Epizoda končí tak, že se rodina, tentokrát už i bez Maggie, Spasitele a Sněhulky, o rok později vydají na hřbitov. Bartovo tělo leží u jeho hrobu a rodina se dá znovu do pláče. Na úplném konci epizody je ještě taková blbost ohledně náhrobků, kterou tu nebudu zmiňovat. Hlavní je téma epizody a to, proč si tuto creepypastu tak pamatuji. A tím je truchlení. Ztráta blízkého, ztráta syna a jak se s tím rodina není schopná vypořádat. Něco, co může být pro nás zcela nepředstavitelné, ale bohužel vždycky možné a vlastně i nevyhnutelné. Krom toho mě děsila ta představa toho, že je někdo schopný takovým brutálním způsobem převrátit na ruby show, jako jsou právě Simpsonovi. Ten fakt, že je někdo natolik zlomený nebo přímo zvrhlý, že se nebojí takovýmto způsobem zrujnovat fiktivní rodinu, na které záleží tolika lidem. Další creepypasta v tomto není moc odlišná. Já jsem třeba před chvilou přišel víceméně ze školy, je 6:30, nebo takhle jsem dojel. A teď jsem se rozhodl, že vám přečtu jednu českou creepypastu, která kolovala nedávno po Redditu, nebo nedávno, relativně nedávno. Samozřejmě tahle může být založena na skutečnosti, nemusí, sám nevím, takže to necháme si na vás. Přišlo mi to prostě fajn přečíst, když už tady máme ty pasty a jsme naladění na ten horor a taky má to podobnou tématiku jako právě ten mrtvej Bart. Tak tedy usaďte se, vemte si svoje halloweenské sladkosti, které nemáte, protože tady Halloween neexistuje, a jdeme na to. Asi před týdnem se mi zdál sen o tom, že jsem zase malý kluk a že sedím doma před televizí a pouštím si pohádky. Jako malý jsem se rád koukal na klasiky, jako byl Maxi Pesfík, Macha Šebestová nebo Spejbl a Hurvínek. Byl to právě Hurvínek, který ve mně probudil nepěknou vzpomínku. Něco, co bylo po spoustu let zaryto v mé podvědomí a něco, co se nikdy nemělo dostat ven. Celý ten den jsem pak strávil přemítáním nad tím, co jsem to jako malý vlastně viděl. Zda to bylo skutečné a pokud ano, kolik lidí si to pamatuje. Chci jen říct, že to, co tu budu popisovat, není pro slabé povahy,
A nikdy by to ani nemělo existovat. Na druhou stranu to ale můžete brát jako varování v případě, že máte děti. Dávejte si pozor na to, co vaše děti sledují, pokud nechcete, aby jim to způsobilo trauma. Ušit. Tohle bude vážný. O co tedy jde? Jak jsem již psal, rád jsem se díval na loutkovou pohádku o výtržnickém hurvínkovi, jeho neustále poučujícím otci panu Spejblovi a jejich věrném psu Žerikovi. I přesto, že jsem měl tuto rodinku rád a bavilo mě sledovat, co v každém dalším díle zase vyvedou za hlouposti, pohádka na mě místy působila dost znepokojivě a vyvolávala ve mně spoustu otázek. Už jen samotná znělka s tou šíleně rychlou muzikou mi vždy nahnala husí kůži a vzpomínám si, že byla v části useknutá jakýmsi výbuchem. Asi to mělo být vtipné, ale já si pokaždé jen říkal, co to bylo za ránu. Někdo spadl? Někdo střílel? A když už budeme mluvit o samotných epizodách a postavách, tak kam se poděla Hurvínkova matka? V celé pohádce nikdy nebyla zmíněna. No a mrtvé pohledy loutek a jejich nepřirozené pohyby tomu nijak nenapomáhaly. Přemýšleli jste někdy nad tím, tou matkou toho Hurvínka? To se jako deep shit, když se nad tím zamyslíte, jo? Že nikdy ji nezmínili. Toto vše se ale dalo nějak přejít. Konec konců se jednalo o dobrou zábavu pro děti. Hurvínka jsme měli na DVD, které rodiče půjčovali od sousedů. Museli je asi sami vypalovat, protože nebyly v normálních obalech a většinou byly jen bílé a sem tam popsané fixou, aby bylo poznat, co na nich je. Rodiče mi jednoho dne donesli krabici s novými pohádkami. Okamžitě jsem mezi nimi našel Hurvínka a šel si ho pustit. Byly to tuším zrovna ty epizody, kdy se zúčastnili závodů a kdy šli na houby. Ty jsem si ještě užil. Pak ale přišla epizoda, která se mi vryla do paměti z těch nejhorších možných důvodů. Už si nepamatuju její jméno, ale když jsem se ji snažil dohledat na internetu, nenašel jsem o ní ani zmínku. Jakoby neexistovala. Premisa této epizody SpongeBoba byla jednoduchá. Sépiak se chystal na velký koncert, kde měl hrát na klarinet. SpongeBob a Patrick ho při jeho přípravě vyrušovali, on se na ně zlobil a prostě takový začátek klasické SpongeBob epizody. Když ale přišel čas na jeho vystoupení a Sépiak dohrál, všichni ho v publiku agresivně vybučeli, včetně SpongeBoba a Patrika, což nesedělo k jejich charakteru. Důležité je zmínit, že všichni v této scéně měli nakreslené hyperrealistické rudé oči, což, jakkoliv divně zní, stal se z toho později takový trend v creepypastách. Epizoda končí tím, že Sépiak celou noc u sebe doma probrečí, s tím, že pláče opět až moc reálný a uvěřitelný, a pak si vytáhne brokovnici a prostřelí si hlavu. To ale není to nejhorší na celé epizodě. Napříč celou epizodou byly totiž rozházené snímky, na kterých byly fotografie znetvořených těl. Ta měla údajně prostě jen tak ležet na ulici. Jejich orgány byly z nich vytahané a na některých z těch fotek byl i vidět stín samotného fotografa, což jen podtrhovalo zvrácenost toho všeho. I přesto, že tato creepypasta je totální nesmysl, je založená na něčem, co se může normálně dít. Ukazuje to, jak dokáží být lidi zvrácení a jaké odpornosti dělají. A nebo jen to, že si jsou schopni sáhnout na vlastní život. Fuck, ok. Vybila se mi kamera v průběhu natáčení a vzhledem k tomu, že já už za chvíli budu muset zase jet pryč, takže to dneska asi plně s tím dotočit a potom na to čas mít nebudu. Tak to necháme takhle na cliffhangeru a jo, můžete si to jít asi přečíst, bude to teda v popisku, jak jsem říkal. Já to tady nějak ukončím a snad mě slyšíte, snad tohle ještě vyjde. Když tak tady ježek v kleci a zase příště.